Bát išl červen 1914. Na promenádách se procházejí lázeňští hosté. V tomto mikrokosmu se odrážel zlatý věk monarchie. Šlechta a měšťanstvo si užívali neustálý vzestup a blahobyt. Byly to plody průmyslového věku a výsledek téměř 50 let v míru. Málo kde se lidé dostali tak blízko k svému 84-letému císaři, symbolu míru. Každý rok odpočíval v císařské vile v Bát Išlu. 66 let jeho panování představovalo stabilitu, svět bezpečí a kontinuity. Ovšem 12 národností tvořících obyvatelstvo mocnářství představovalo nebezpečí vnitřního neklidu a zranitelnosti. Zvláště na Balkáně se začalo šířit nové politické přesvědčení, které mělo uspíšit pád centra – nacionalismus. Června 18. 1914 byli následník trůnu František Ferdinand a jeho žena zavražděni v Sarajevu. Tento atentát byl vyvrcholením boje o vliv na Balkáně. Vedle Chorvatů a Slovinců byli císařovými podanými také Bosňané. Po 30-leté okupaci byla Bosna v roce 1908 anektována. Tato anexe byla varováním pro sousední Srbsko, aby se neodvažovalo vztáhnout ruku na některou z císařových držav na Balkáně. Srbský král Petr I. chtěl sjednotit všechny Jihoslovany a snil o Velkém Srbsku. Proto hledal oporu u velkého slovanského bratra, Ruska. František Josef I. se naopak považoval za ochránce katolické západní kultury na Balkáně a chtěl předejít rusko-srbské expanzi. Ale panslavismus sílil, mimo jiné i díky jednotícímu náboženskému sepětí s pravoslavím. Anexe Bosny radikalizovala nacionalisty a následník trůnu se stal obětí jejich rozhodnutí použít násilí. Vídeň podezírala Srbsko. Česká televize uvádí rakouský dokumentární film Císař František Josef a první světová válka. Po atentátu se stala císařova vila v Bát Išlu místem, kde se mělo rozhodnout o válce nebo míru. V těchto předpokojích císařské pracovny čekali ministři a generálové na audienci. Armáda naléhala, aby František Josef vyhlásil válku. Generálové tvrdili, že tichý souhlas spojeneckého Německa byl už zajištěn. Výsledkem jednání bylo císařem vydané ultimátum. Veškeré srbské instituce musí být očištěny od nepřátel monarchie. Srbsko přijalo. Přesto ale chtělo jednat o císařově podmínce, že se Vídeň bude podílet na vyšetřování vraždy. Ale vzhledem k tomu, že o ultimatu se nedalo vyjednávat, Srbsko stanovené podmínky nesplnilo. Německo se vyjádřilo, že srbská reakce není skutečným casus belli, důvodem k vyhlášení války. Za těchto okolností František Josef váhal s vyhlášením války, které bylo formulováno současně s ultimátem. Ministr zahraničí Berchtold, rovněž zastánce války, přispěchal do Išlu a rázně skoncoval s veškerým váháním. Vymyslel si srbský útok. To ukončilo také veškeré evropské snahy o diplomatické řešení. Císař podepsal, ale jakmile ministr zahraničí hrabě Berchtold dorazil zpět do Vídně, pasáž o srbském útoku z vyhlášení války odstranil, protože k němu nikdy nedošlo. Srbové na Rakušany nevystřelili jedinou ránu, ale touha po válce byla prostě silnější a nezáleželo na tom, jakých prostředků bude použito. K této válce muselo dojít. Bylo to naprosto systematické usilování o válku proti Srbsku. V
František Josef se o tomto podvodu nedozvěděl. Doufal, že dojde k malé válce omezené pouze na Balkán. A tak šli ruku v ruce klam a sebeklam. Vztahy v Evropě byly založeny na systému paktů a spojenectví. Ministr financí varoval císaře před velkou válkou, ale bezvýsledně. Srbsko se chovalo provokativně s vědomím, že má ruskou podporu, mínil císař. A tak se dal do pohybu mechanismus spojenectví. Na jedné straně centrální mocnosti, Rakousko-Uhersko a Německo se svými koloniemi v Africe, Togem, Kamerunem, Německou východní a jihozápadní Afrikou. V listopadu 1914 se přidala také Osmanská říše a potom Bulharsko. Itálie zůstala zpočátku neutrální. Také Srbsko mobilizovalo. Jeho spojencem bylo Rusko, jež s Francií a Velkou Británií tvořilo trojdohodu. Spojenecká byla také Belgie a později se přidalo ještě Rumunsko. S Británií a Francií vstoupily do války také jejich kolonie v Africe, včetně Egypta, Súdánu, Jižní Afriky a francouzské západní Afriky a také britská dominia jako Austrálie a Kanada. V následujících letech mělo do války na celém světě vstoupit více než 60 milionů vojáků. Srbsko musí zemřít. Vyhlášení války bylo zpočátku jakýmsi vlasteneckým závazkem a úlevou pro rozpadající se despotické řády, nejen pro Rakousko-Uhersko, ale i pro Německo a carské Rusko. Do bojů za Boha, císaře a vlast byly odvedeny 2 miliony podaných v Rakousko-Uhersku. Nakonec dosáhl jejich celkový počet 8,5 milionů. Císařská armáda měla po téměř 50 letech míru nevalnou úroveň. Po Itálii mělo Rakousko-Uhersko nejhůře vyzbrojenou armádu v Evropě. Malá, takticky nevyspělá srbská armáda byla schopná odrazit 3 rakouské útoky. Srbsku docházela munice, ale pak dostala dodávky z Francie, což jim dovolilo nechat opět promluvit své dělostřelectvo. Obnovený srbský útok zatlačil rakousko-uherské jednotky ještě jednou zpět až k hranicím říše. Situace v prosinci 1914 byla tedy v podstatě stejná jako v srpnu. Až na jediný fakt. Rakousko-uherská armáda měla už 300 tisíc mrtvých, raněných nebo pohřešovaných. A na srbské straně se jednalo o téměř stejná čísla. Ruské jednotky postupovaly k východním hranicím monarchie, k Haliči. Strategie ústředních mocností zpočátku selhala. Domnívali se, že carská armáda bude mobilizovat pomalu. Německá armáda hodlala tento čas využít k bleskové vítězné válce proti Francii a potom chtěla pomoci rakousko-uherským jednotkám proti Rusům. Jenže Rusové mobilizovali daleko rychleji, než se předpokládalo. Rakousko-uherská armáda nebyla pro Rusy srovnatelným soupeřem. Rusové vpadli do Haliče a na podzim 1914 obsadili Lvov. Ten byl tehdy vzletně označován za Benátky východu. My vyhrajeme. Thank you.
Západní Ukrajina byla kdysi součástí Haliče. Tato země se stala bojištěm a masovým hrobem. Téměř 500 tisíc rakouských vojáků tu našlo smrt. Více než 400 hřbitovů připomíná, jak nesmírné množství mužů ztratilo životy na většinou již zapomenuté východní frontě. Tady skončily veškeré sny o rychlém vítězství. Kříže pro bezejmenné mrtvé. Mnozí byli pohřbíváni do mělkých hrobů přímo na bojišti. Na zlaté pláni, plné smrtících zbraní, umírají vojáci. Svou krev prolili na ní. A všechny cesty, jež jsou tu, vedou ve skázi temnotu. Chvíle hrůzy zachycené básníkem Georgem Traklem. Grodek, jeho poslední báseň, popisuje stejnojmenou bitvu mezi Rakušany a Rusy 7. září 1914. Tisíce mužů padly na těchto polích za cara i za císaře. Trakl sloužil jako sanitář. Těch bylo velmi málo. Měl na starosti zhruba 90 těžce raněných. 2 dny a 2 noci dělal, co mohl, aby jim ulehčil osud, ale marně. V lazaretu došly prostředky tlumící bolesti a tak se operovalo a amputovalo bez anestetik. V těchto místech stála tehdy stodola, která sloužila jako polní lazaret. Po psychickém zhroucení a pokusu o sebevraždu byl Georg Trakl sám přijat jako pacient do vojenské nemocnice. Tam si 3. listopadu 1914 vzal život. Předávkoval se kokainem. Traklova zranitelná duše se zhroutila na bojišti u Grodku. Asi 70 kilometrů od Grodku ještě stojí pozůstatky největší rakouské pevnosti na východě. Je to Přemysl v dnešním Polsku. Koncem září 1914, 2 týdny po bitvě u Grodku, sem postoupila ruská armáda. Po neúspěšných útocích byla pevnost Přemysl 6 měsíců v obklíčení. V březnu 1915 rakouské jednotky kapitulovaly. Další jednotky carské armády postoupily mezi tím až ke Krakovu. Po pádu Přemyslu se 110 tisíc rakouských vojáků změnilo ve válečné zajatce. Tak se svět seznámil s ruskou mentalitou a jejich ubohou životní úrovní. Pocity kolísaly mezi lítostí a nadřazeností. Mnozí zajatci museli projít Moskvou. Na polích a v továrnách měli nahradit Rusy, kteří je narukovali. Zajatci tak nejednou opravovali to, co při ústupu zničila rakouská armáda. Ve snaze zabránit dalšímu postupu Rusů, tehdy strhávali mosty a zničili tisíce kilometrů kolejí. Během ústupu si poražení vylévali hněv na civilistech, údajných zrádcích a špionech, kteří se prý spolčili s ruskými nepřáteli. Stejně postupovali i proti Srbům. Císaři se později podařilo tyto excesy zastavit. Na frontě se násilí projevovalo daleko přímočařeji. Docházelo zde k celé řadě poprav, zejména v Srbsku a Haliči. Současné odhady uvádějí asi 60 tisíc popravených. Většina těchto poprav se konala bez soudu. To znamená, že velitel rozhodl, kdo bude oběšen, a jeho rozkaz byl splněn. Tyto události nebyly dodnes zpracovány.
ukazují jiný obraz, značně odlišný od vidiny skvělé CK monarchie, kterou si lidé tak rádi pěstovali. Velitelé na východní frontě a v Srbsku postupovali s neuvěřitelnou krutostí. Toto je jiná armáda. Zástupy uprchlíků a vystěhovaných. Bez ohledu na aktuální situaci na frontě byli údajní nepřátelé z řad civilního obyvatelstva masově stěhováni vojenskými orgány. Kdo byl označen jako politicky nespolehlivý, byl neprodleně vystěhován ze svého domova. Hovoříme zde o desítkách, dokonce stovkách tisíc lidí, kteří byli přinuceni během několika hodin opustit své domovy. Vlaky je odvážely do spěšně postavených táborů, kterých byly celé stovky v Čechách, na Moravě, v okolí Vídně, ve Štýrsku a v Korutanech. Lidé se tam tísnili v nelidských podmínkách. Úmrtnost byla vysoká. Vystěhovaní nesměli tyto tábory opustit celé měsíce, někteří dokonce celá léta. Někdy se také stávali zdrojem pracovní síly. To znamená, že tito lidé byli nasazováni ve válečném hospodářství tam, kde bylo třeba nahradit muže povolané na frontu. Válečné právo bylo využíváno jako prostředek k řešení národnostních problémů. Přesídlování změnilo mnohonárodnostní konfliktní oblasti v etnicky homogenní zóny. V Německu se hovořilo o hrázi, která vznikne německým osídlením východní hranice. To mělo zastavit slovanský příliv a vytvořit zázemí pro německé oddíly, které budou bojovat na východě. Termín etnická čistka nebyl v první světové válce sice známý, ale probíhající praxe tomu přesně odpovídala. Celé oblasti zde byly násilně vyčištěny. Toto přesídlování vrhlo velmi temný stín do budoucna. Ohlašovalo postupy, které byly užívány s daleko větší krutostí a systematičností během druhé světové války a později. Válku Rusku a Francii vyhlásilo i Německo. Tak jako v Rakousko-Uhersku, i zde to byla především aristokracie, měšťanstvo a intelektuálové, koho ovládly nacionalistické ideje. Císař Vilém II. Prohlásil, že již neexistují žádné politické strany, pouze Němci. Propaganda tvrdila, že Německo vede obranou válku, do které bylo vtaženo Rusy a Srby. Německá říše teď měla šanci prosadit své vlastní plány na anexi. Mělo to být na úkor Francie, Ruska a Belgie. Spěšně zmobilizovaná belgická armáda nedokázala zabránit německému útoku. Kvůli okupaci neutrální Belgie vstoupila do války Británie, ale nezastavila německý postup. Předvoj německé armády dělilo od Paříže jen 44 kilometrů. V bitvě na Marně však francouzská a britská vojska dokázala nepřítele zastavit. Podél linie fronty pak bylo vykopáno 700 kilometrů zákopů. Němci mezitím dobyli nazpět východní Prusko, které obsadila carská armáda. Téměř 260 tisíc Rusů padlo do zajetí. To zastavilo obávaný ruský pochod přes Karpaty do Maďarska a k Vídni. Rok 1914 byl rokem německých úspěchů a rakouských porážek. Další zhoršení přišlo v květnu 1915. Doposud neutrální Itálie vyhlásila válku. Aby tomu zabránil, chtěl Franz Josef nabídnout předání některých částí provincie Trentino.
To však nestačilo. Dohoda přislíbila Itálii veškerá italská území, která byla doposud v rukou Rakouska, Trident, Jižní Tyrolsko a Terst. Skutečnost, že Itálie vyhlásila válku, potlačila nechuť válčit především mezi slovanskými národy v Rakousku-Uhersku, kterým se nechtělo bojovat proti Rusům a Srbům. Bylo to jiné než proti Srbsku nebo proti Rusku. Proti Itálii Poláci, Češi a zejména Chorvati a Slovinci bojovat neváhali. Itálie prostě nebyla slovanský protivník, což také Italové brzy pocítili a naplnilo je to zděšením. Insofern auch zu spüren bekommen und was sie mit Schrecken erfüllt. Pluky složené z příslušníků slovanských národů obviňovali, že nebojují, aby nepřátele porazili, ale aby je pobili. Rakousko však bylo nuceno vést válku na třech frontách. To vyžadovalo neustálé odvody. Maďarský Němec Franz Kinstler poznal hned u lékařské prohlídky v roce 1917, že všem se nebude měřit stejně. Byl to podvod. Urostlý muž přede mnou neschopen. Já byl malý a slabý, ale schopen. V každém městě nebo vesnici byl státní úředník, například notář, který všechno kontroloval. Bohatí šli za ním a on podplatil doktory a důstojníky. Ti je pak označili za neschopné. Syn bohatého statkáře, silný a urostlý, byl služby neschopen. Ale já, malý a hubený, jsem byl schopen. Batalionům, které odcházely do války za boha, císaře a vlast, se dostalo požehnání. Konala se polní mše. Naším zbraním bylo požehnáno. Kněz nás naléhavě vybízel, zničte nepřítele, zachraňte trůn. Mladí muži na jedné straně, mladí muži na druhé. A nutili nás, abychom se vzájemně zabíjeli. Od té doby jsem nebyl v kostele. Můžou mi všichni blést na záda i s papežem. Pochod Italů do Terstu byl zastaven u řeky Isonzo. Rakouská armáda si nevedla špatně, vyhrávala však jen bitvy, ne válku. Boje kolem Isonze a na Piavě si vyžádali životy zhruba 250 tisíc Rakušanů a Italů. Franz Kinstler byl u dělostřelectva. Když Italové útočili, velitel po nás chtěl, abychom stříleli. Tak jsme na ně pálili jako šílení. Často jsme museli používat mokré přikrývky. Chladili jsme s nimi rozpálené hlavně děl, aby se neroztrhli. Některé úseky rakousko-italské fronty procházely vysokohorskými oblastmi Alp. Nejen děla, ale veškerý nezbytný materiál musel být s velkou námahou dopravován až do výšky přes 3000 metrů. Kdo dobyl hory, tomu patřila i údolí. Výsledkem této strategie bylo soupeření italských a rakouských pluků horských myslivců v obsazování vrcholů v Dolomitech, Karnských a Julských Alpách.
Hory se staly pevnostmi. Vojáci stavěli lanovky a do silného ledu hloubili tunely. Boje ve sněhu a ledu byly od samého počátku statické. Bitvy se sváděly o horské vrcholy a o několik metrů země. Delfino Boroni tehdy bojoval v horách. Do domova důchodců odešel až ve 100 letech, kdy už neviděl a nemohl chodit. Jeho první bitva s rakouskými horskými myslivci se odehrála na jaře 1917 na svazích Monte Mayo. Měli jsme už dva mrtvé. Náhle se zleva objevili rakouští průzkumníci a okamžitě začali střílet. Vrhli jsme se na zem a opětovali palbu. A ti tři střelci z kulomety udělali totéž. Velitel volal: pozor, až zapískám, palte, skrýte se, palte, skrýte se. A dolů z hory. Bylo to strašné. Ostatní se také ukryli. Někteří se vzdali, ale většina utekla. Jednou byl Boroni na průzkumu. Cestou narazil na dva mrtvé rakouské horské myslivce. Zůstali tam po nějaké přestřelce. Leželi vedle sebe. Při nebezpečném návratu jsem je použil jako štíty. Vmáčkl jsem se mezi ty dva mrtvé, pevně jsem se jich držel a pomalu jsem se sunul dolů po svahu mezi nimi. V říjnu 1915 se konečně podařilo dobít celé Srbsko, ale jen díky pomoci německých a bulharských batalionů. Vstup Bulharska do války v říjnu 1915 znamenal, že cesta ke spojení s Osmanskou říší byla volná. Dohodoví politikové naopak přesvědčovali Rumunsko, aby se postavilo proti Bulharsku a Rakousku. Patřilo to k válečné taktice slíbit nějaké území strategicky důležitým zemím, aby byly získány jako spojenci. Strategie boje na několika frontách přiměla Turky, aby zaútočili na Rusko z východní Anatolie. Velkého úspěchu však nedosáhli. Protože ovládali Palestinu a Syrii, zaútočili také na britské a francouzské kolonie na arabském území. Docházelo tam k dobrodružným akcím s cílem zapálit zásoby ropy v Iráku a poškodit tak Brity a Francouze. Pod záminkou, že sympatizovali s Rusy, začalo v dubnu 1915 vysídlování a zabíjení 1,5 milionu Arménů. Nebylo to o boji s nepřítelem. Šlo prostě o vyhlazení jednoho národa pod zástěrkou války. Skutečnost, že o tom dosud nemůžete nebo nesmíte v Turecku mluvit, ukazuje, jak velké množství vzdělávací práce je ještě potřeba. Děti v Africe obdivovali pruský parádní přehlídkový pochod. V německé východní a jihozápadní Africe, v Kamerunu a Togu, byli domorodci nuceni bojovat proti Britům a Francouzům, ale bez úspěchu. S výjimkou východní Afriky museli Němci opustit všechny svoje kolonie už v roce 1916. Britové využili své ohromné zdroje ze zámořských držav. Statisíce Australanů, Novozélanďanů, Kanaďanů, Jihoafričanů, Arabů a Indů bojovali proti Němcům v Africe i na západní frontě. Mnozí z nich se dostali do zajetí. Němečtí vojáci na západní frontě o tom podávali zprávy domů.
Anglie by se měla stydět, že posílá takové ďábly. Porazíme ty jejich černé kůže. Už jsme zajali množství téhle škodné. Rakousko-uherské pluky dobyly Přemysl a později i Lvov jen za pomoci 600 tisíc německých vojáků. V létě 1915 se podařilo uskutečnit zázrak na východní frontě. Halič byla znovu dobyta. Bez pomoci německých jednotek a německých financí by Rakousko boje v roce 1915 nepřežilo. Konal se masový pohřeb obětí bojů. Byli mezi nimi Rusové, Němci a rakousko-uherští vojáci. V roce 1916 už habsburská monarchie nebojovala o územní zisky. Bojovala o vlastní přežití. Stále více Čechů a Poláků přebíhalo na východní frontě k Rusům. S postupujícím časem bylo stále obtížnější přesvědčovat zejména slovanské národy říše o smyslu plnosti této války a udržovat jejich nadšení pro rakousko-uherské zájmy, aniž by se jim dostalo nějakých podstatných ústupků. Na západní frontě se používaly stále brutálnější prostředky, které měly pomoci zvrátit patovou situaci. Německý útok na francouzskou pevnost Verdun v únoru 1916 zahájila nepřetržitá 9 hodin trvající palba z 1200 děl. Britové a Francouzi ji opětovali. Útok proti útok, měsíc po měsíci, rok za rokem. Cena za dobití pouhých několika kilometrů byla vysoká. 500 000 mrtvých a raněných jen kolem samotného Verdénu. Byla to skutečná lidská jatka, především pro pěchotu. Kdyby mě poslali k pěchotě, tak už bych tu dnes neseděl. Pěchota měla strašné ztráty, strašné. Jeden zákop tady, jeden zákop tam, a mezi nimi země nikoho. Vojáci házeli ruční granáty nebo vylezli ze zákopu. Překvapili nepřátele a zaútočili na ně bodáky. Nestříleli. Používali bajonety. Západní frontu přirovnávalo mnoho vojáků ke každodenní apokalypse. 20 tisíc padlých za den nebylo žádnou výjimkou. Jeden německý student odtamtud napsal, s jakým nadšením jsem šel do války. Teď jsem tady. Peklo nemohlo být horší. Co byl pro Němce Verdén, to představovala pro Rakušany řeka Isonzo, neboli Soča. Utrpěli tam podobné ztráty. Fronta na Soče, kde Italové pronikli nejhlouběji do rakouského území, se posunula od května 1915 do listopadu 1917 sotva o 30 kilometrů. Ještě pomalejší byl postup v horských liniích. Druhým nepřítelem tam byla příroda. Mrazivá zima, sněhové bouře a laviny. Ty si vyžádali životy tisíců vojáků na obou stranách. Mnozí také na svých stanovištích umrzli. Delfino Boroni přežil zimu i mrazy a měl v boji s horskými myslivci štěstí. Kulka mě škrábla do paty. Snažil jsem se zvednout nohu
ale hned jsem upadl. Raději jsem předstíral, že jsem mrtvý. Když nastala tma, opatrně jsem se doplazil na nejbližší kopec. Můj odíl už byl samozřejmě pryč. Potom jsem vyšplhal k našemu stanovišti se zraněnou nohou a se zbraní po boku. Protože nepřátelské stanoviště mohlo být dobyto pouze v boji zblízka s velkými ztrátami, byly v horách hloubeny tunely, aby bylo možné zabíjet nepřítele výbuchem náloží. Strávil jsem 2 měsíce kopáním tunelu. Nepřítel kopal tunely ze své strany. V polovině dubna 1916 Italové odpálili postavení rakouských horských myslivců na Col di Lana. Vojenský úspěch dosažený odpálením takového podkopu je bez pochyby změřitelný. Strašlivý, ale změřitelný. Při výbuchu na Col di Lana zahynulo 100 vojáků. Tato válka byla první industrializovanou válkou. Její páteří byla železnice, která poskytla nezbytnou mobilitu pěchotě a těžkému dělostřelectvu. Poprvé rozhodovali o vítězství nebo prohře moderní zbraně více nežli velitelé a vojáci. V minulosti se armády střetávaly na dohled, ale nyní přicházela smrt i z děl střílejících ze značné vzdálenosti. Střely vážící 750 kg zasáhly cíl na vzdálenost až 35 kilometrů. Tento francouzský prototyp děla pro jednoho muže se neosvědčil. Někdy naše oddíly vyrazily do útoku. My jsme ale pokračovali v palbě a ohrožovali tak i vlastní vojáky, dokud nebyl dán příkaz k zastavení palby. Dalším novým hromadným zabijákem byly kulomety. Mohly vypálit až 600 ran za minutu. Tato nová zbraň se stala postrachem vojáků útočících na zákopy a paralyzovala přední linie. Dalším pokusem, jak vnést pohyb do zákopové války, byly plamenomety. Hlavní myšlenkou bylo vyhnat nepřítele z jeho zákopů. Za tmy přišly na pomoc reflektory. A tak se boje vedly ve dne i v noci. Ať už to byla světla, polní telefony nebo telegrafy, nová válečná technika vyzbrojila oči a uši, rozšířila možnosti lidských smyslů. Tato válka byla také první leteckou válkou. Nad západní frontou si někdy až 90 pilotů denně dolétlo pro smrt. Stroje, které byly nejprve používány jako vzdušní průzkumníci, byly vybavovány zbraněmi a bombami. Jejich útokům padly za oběť tisíce civilistů. Zejména Anglie se stala častým cílem německých bomb. Tyto záběry jsou jen předzvěstí budoucích ještě větších hrůz. Válka bývá impulzem pro smrtící technické inovace. Závody ve zbrojení učinily z ponorek a jejich torpéd smrtelnou hrozbu pro válečná i obchodní plavidla. Letadla startovala z primitivních letadlových lodí a z měst na pobřeží. Kromě výbušnin měla na palubě také zadýmovací pumy, sloužící k dezorientaci nepřátelských torpédoborců.
Námořní válka ovlivnila i ekonomiku válčících zemí. Britské a francouzské loďstvo vyplulo k přístavům v Severním a Jaderském moři, aby je zablokovalo. To odřízlo centrální mocnosti od životně důležitých zdrojů, zatímco dohodové státy byly zásobovány z Ameriky a z kolonií. Ani ponorky, ani námořní bitvy nedokázaly prolomit blokádu a zažehnat hrozící hlad. Největším postrachem na všech frontách byl plyn. Byl vypouštěn do nepřátelských linií nebo byly použity plynové granáty. Jedovatý plyn způsoboval slepotu a bolestivé udušení, ale nepřinesl kýžené rozhodující vítězství. Franz Kinstler zažil jeden britský plynový útok. Jeho jednotka byla přesunuta, aby pomohla německým oddílům na západní frontě. Při vyhlášení plynového poplachu nikdo neměl plynovou masku. Byli tam mrtví a slepí. Asi 20 našich mužů osleplo. My jsme byli až úplně vzadu a tak jsme vdechli jen malé množství. To je válka, víte? To je válka. Císaře Františka Josefa v létě 1916 obelhali, že Italové na Soče používají plyn. Císař tomu uvěřil a následně dal souhlas k použití plynu, který potom Rakušané nasadili v boji proti Italům. Nebyly použity plynové granáty, plyn byl na druhou stranu vypouštěn z tlakových lahví a zasáhl Italy nepřipravené. Od té doby se plyn stal součástí boje na všech rakousko-uherských frontách. Italové ho rovněž používali. Tato válka se změnila ve všeobecný útok na lidskou schopnost trpět a na duševní a tělesnou odolnost frontových vojáků. Hrůzy moderní války vytvořily armádu psychicky zraněných vojáků. Někteří zešíleli hrůzou. Při pouhém vyslovení slova bomba zalezl tento voják pod postel. Poranění mozku ničila nervové spoje a způsobovala poškození hybnosti. Rakousko-uherští invalidé přinesli do zázemí pohled na skutečnou tvář války, kde lidé hladověli a trpěli. Ideálem už nebylo rychlé vítězství a hrdinství, ale vytrvalost, zvládání útrap a vůle přinášet oběti. Nikdo nebyl připraven na dlouhou válku. Zbrojní průmysl měl přednost před výrobou spotřebního zboží. Musíme vyhrát. Všechno pro vítězství. Protože docházely suroviny, v neposlední řadě také kvůli námořní blokádě, byl nařízen sběr kovových předmětů. Měděné tramvajové kabely byly nahrazovány ocelovými dráty. Silnice byly usilovně rozkopávány, aby bylo možné se dostat k měděným trubkám a vyměnit je za železné. Za Boha, císaře a vlast. Ani církev nemohla zůstat pozadu. Všechno, co bylo shromážděno, končilo ve zbrojovkách. Tam nahradili odvedené muže srbští, italští a ruští váleční zajatci. Pracovalo i mnoho žen. Během těch těžkých časů se vedle každodenního boje o přežití dbalo i na stálé zvyšování výroby. V některých továrnách zvýšili dělníci výrobu munice až na desetinásobek.
Neměli bychom přitom zapomenout na lidský rozměr tohoto dění. Víme, že u největšího výrobce zbraní v Rakousko-Uhersku, což byla plzeňská Škodovka, se pracovalo až 110 hodin týdně. Mit Hauptstandort Pilsen bis zu 110 Stunden in der Woche gearbeitet worden ist. A lidé tam vydrželi pracovat 16 hodin denně a k tomu ještě 14 hodin v neděli. Bylo jen otázkou času, než se někdo zhroutil. Pokračující válka nepřinášela vyčerpání jen vojákům, ale pocítili ho i dělníci. Nechuť pokračovat a naprostá ztráta jakéhokoliv cíle byly nepochybně faktory, které přispěly k vnitřnímu rozpadu habsburské monarchie víc než cokoliv jiného. I císař viděl blížící se rozpad. Sám ho zahájil roku 1914. Jestliže se má monarchie zhroutit, měla by se alespoň zhroutit důstojně. To znamená na poli cti. Během válečných let se starý císař stále více izoloval od vnějšího světa a objevoval se už jen na pohlednicích. Nenavštěvoval svá vojska ani frontu. Ničivá válka udělala z jeho vojenského zákoníku cti anachronismus. Jeho smysl pro povinnost mu ale zakazoval abdikaci. Nepodnikl však žádné kroky směrem k míru. Na rozdíl od císaře Viléma se nezúčastnil strategických porad. To přenechal náčelníkovi svého hlavního štábu Konrádu von Hetzendorfovi, hlavnímu obhájci války se Srbskem. Ale Hetzendorf a hlavní německý strateg Falkenhayn si vůbec nerozuměli. Vyhýbali se setkáním a Hetzendorf byl z veškeré pomoci německých vojsk vyloženě rozladěný. Proto obě armády vlastně postupovaly naprosto nekoordinovaně. Rakušané měli pocit, že vítězství nad Itálií má přednost, zatímco Falkenhayn se soustředil na západní frontu. V červnu 1916 se ruskému generálu Brusilovovi podařila nejúspěšnější ofenzíva od počátku války. Postoupil přes Halič až do Karpat. Rakouská vojska byla opět bezmocná. Aby zarazila postup Rusů, musela německá armáda zastavit své útoky u Verdenu. Teď už Německo trvalo na koordinovaném společném velení na nejvyšší úrovni. V případě neschod platil názor německého císaře. Císař František Josef to přijal a nepochybně se tím vzdal části své suverenity. Toto dědictví přešlo i na jeho nástupce Karla, který se tak nemohl zbavit společného velení, přestože o to velmi usiloval. Pokud se ptáme, co bylo nejdůležitější otázkou války obecně a konkrétně konce této války, pak to byla a je otázka příměří, boj nebo mír. Rakousko už nezbývalo téměř žádné východisko. Muselo by se zcela rozejít s Německem, což by mohlo mít za následek jeho obsazení německou armádou a kdo ví, co by se ještě nakonec mohlo stát. Když v listopadu 1916 František Josef ve věku 86 let zemřel, odešla s ním i celá jedna epocha. Zanechal po sobě říši, která připomínala živoucí mrtvou. Rakousko-Uhersko si během těchto tří válečných let možná opravdu uvědomilo, že je anachronismem přinejmenším pro 20. století. Byli jsme mladí. Svět byl samý květ. Nikdo si nedělal s ničím starosti. Ale s válkou pak přišlo všechno to trápení. Od té doby už jsem nikdy nebyl schopen se té války zbavit. Věřilo se, že všichni budou doma na Vánoce 1914. Ale v roce 1916 se stále ještě tiskly vánoční pohlednice pro frontové hrdiny. Was
Co je hrdinství? Žádní hrdinové neexistují. České znění připravili Petr Zvoníček, Ladislava Kosová, Vladislav Beneš, Jaromír Meduna, Petr Pelcer, Petr Gelnar, Petr Lenděl, Blanka Čejková, Zuzana Trimlová, Dušan Juručík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2011. Franz Kinstler zemřel 27. května a Delfino Boroni 26. října 2008.